No, je to asi tak možná 10 dní dopoledne, mě někdo volal na pevnou linku a říkal, nebude to zpráva pro vás příjemná, ale váš syn měl nehodu v havárii, je v tom i nějaký dítě poraněný a aby nepřišel řidičák, tak to chce nabídnout ty druhé straně, že se vyrovná finančně. Tam potom jako se ozval takový plačtivý hlas, jako když tě ten syn volá, mám jí pomoct a takhle, no já úplně jsem byla vedle z toho. A jsem říkala, no co je potřeba? No, my vám dáme číslo banky, aby tam prostě ty peníze požadované, byly to 100 tisíce teda, vy tam pošlete. Tohle je příběh ženy, která podvodníkům poslala několik set tisíc korun. Myslíte, že se to nemůže stát vašim blízkým? Lidé na druhé straně telefonu dokážou člověka přesvědčit a zmanipulovat přesně tak, jak potřebují. Městská policie Hradec Králové realizuje od roku 2008 sérii přednášek v rámci Akademie seniorů. Zde se strážníci zaměřují na různá aktuální témata a především na to, aby se lidé nestávali oběťmi trestné činnosti a podvodů. V nedávné době se na nás obrátila absolventka naší Akademie seniorů s tím, že měla podivný telefonát, kdy se jí snažil volající říct, že volá jménem svého syna, který ale nemůže mluvit, protože si překousl jazyk a způsobil dopravní nehodu. A aby došlo k mimosoudnímu vyrovnání, potřebuje, aby zaslala částku 200 tisíc korun na určitý účet. Protože tato žena byla absolventkou a vzpomněla si na to, že jsme si podobné případy tady vyprávěli, zareagovala tak, jak měla. Telefon položila a okamžitě nás informovala. V Královéhradeckém kraji máme, řekněme, jednotky případů. Je to problém v celé republice aktuálně. Máme ten trend, že pachatelé útočí dost často. Tomuto případu se kolegové velice intenzivně věnují. V případě dopadení pachatelů hrozí až 5letý trest odnětí svobody. Nicméně vždy je trest odvislý i od výše způsobené škody.